vole, jsem s tím matrasem ale letěl, ty vole. Asi pospíchá domů. Nejsou motorky zase teď. Ale jo, tak já. Ty vole, co je nějaký sedás dneska, ne? Kurva, už asi 50. motorka. Auto. Začíná víkend, co bych chtěl. No se jaký nebylo, no za námi nikdo jezdí. Až Taky teď, si docela divím, že za námi nic není. až teď. Tady jede auto. Ty pičo, to je tak debilní křižovatka tohle, proč se nejde kurva kruháč? Tady by byl tak zapotřebí, ty vole. Kamion. Tady jedou furt auta, vole, zprava. Tam se řídí další ze spoda, ty tady máš taky auta. Ty pičo, jak dlouho tady budeme snad. Zase nová oktávka Peresu. Tak pojď s tím zeleným krámem francouzským, ty idiote. Dělej, Dobrý. Jeď. Sice tam jelo auto, ale to bylo daleko. A vůbec srát na něj na zmrdě. Má být rychlejší. Jsme tam jeli blba. No. Co ne. Běžím, zakopnu a léžím. No pojedeme, ne, zaparkujeme, vole, vyjdem nahoru a mi zavolá, že to ne, že už je na cestě, no. Ježiš, to bude ve městě o hubu, ty vole, tam jezdit. Dneska je pátek, ty vole. Je diskotéka. Tak on když je směrem, já nevím. Pojedu třeba na Holubany, vole. No. V centru se radši vyhnu, protože to tam bude samý ožralej debil. Jako jednou, ty vole, jsem tam seděl v té lavičky, co je naproti růži, ne, to je jedna jediná na rohu. Co tam seděl, ty vole, tam šel nějaký kluk, nebo mohlo být tak 30, vole. A byl úplně na mol, ty vole. Stoupnul si do prostřed silnice, přijel k němu auto, on se mu opřel od kapotu a zůstal stát, ne. Ty si autem potom odcouval, ne, a objel ho, vole. Pičo, co to kurva. Jde pustili semafory, ne, ty vole. Kako, vole. Já jsem věděl, že ten držák speciálně dělaný na kolo, co jsem dostal ke kameře, že se mi nebude hodit. Čuráku, vole, nejezdí nahoru naproti auto. Tam normálně znamená ty kokoty štěstí, ty vole. Každého samej debil, vole, dneska. Kdyby na ní neblikal, ne? On na něj blikal, ne? Zase. Jo. Čurák, vole, v Audině. Ale nechci být drzej, já vím, že to vůči němu bude znít hodně blbě. Ale nebyl to loužák? Úplně stejnou Audinu? To netuším. Ale námhle to bliká vepředu. Ty vole, Nevíš, co tam je? no, to opravdu je bouračka, ne? To spíš tam bude něco, co ten kamion nemůže obět kvůli autu. Že by to děura? Zkus tam je ty kokota, já ti to rozsekám, to auto. Komu to, tomu s tou Audinou? No jemu. No s tou Audinou, no. Jenom aby to v tom videu nevypadalo, že si tam myslel na toho kamion nějaká, víš? Ne. Jak se náma stojí auta, už je můžeš vypnout. Ne. Čo pa sa tu robí, čo pa sa tu deje?
Neser se tam s tou Audinou, ty zmrdé, nebo tě nahlásím na policajty. 8 U4 83 40 Audi A6, vole. To když ho jen jeď, tam budou policajti. Čemu jak se tam nasereme, tam budou policajti, vole. No podívej se, jak stojí a tam jezdí auta, jako. No hlavně prdel bude, až tam pojede kamion, vole. Tak mu z jeho Audinky bych něco dál zrcátko čurákovi. A my do něj jdou ve škarpě, vole. Jo, policajti, ale je tam bouračka. No. Říkala, těde. Ty vole, předtím to, v Šově, teď tady, ty vole, tak co vy debilové děláte, kurva, to neumíte jezdit? Neumí. Co tam hledá? Čaputý. Ty kokot. Pěkně najebnutej. Co myslíš, že dělal? Já si myslím, že ho někdo najebnul a ujel. Nebo někoho si. Čum. Já to víš? Teď jsou Audinou, ty vole, tam brzdil nejspíše očima, vole. To vidíš, a pak je přestane nehoda, že jo? Já to pošlu na policajty normálně. Na nějaký ústecký, vole. Takovýto mamrďa, vole, co ohrožuje, vole, řidiče. Jako kdyby to tamhle neviděl, ale... Čum, už se řízí znova, ty vole. Zatáčce a kamion, vole. A tam je ještě tomu ten dělík, jo, takže tam nemůže vidět, vole. Čo, jemu je to jedno, ono se nedáží na životě. Ale mně to není jedno, může klidně někoho zabít, vole, někoho nevinnýho. Takovýhle vymrdanec, vole, to má v hlavě vymrdáno, vole. Pojebaný čurák, vole, styčený. Ať se rozmrdá, vole, ale někam do pole jde, pojede sám, vole, jde v lese, vole. Aby nezabil někoho jinýho, vole. Nejhorší je, že opravdu takovýhle lidi zabijou někoho nevinnýho vždycky. Říkám, že já můžu jet jako pán No? a stačí takovýhleho hovado. No? Jako to, co jelo za mnou včera, pak mě předjelo, kdy mi udělal myšku před autem. Ten se ale fakt vyhnul o 5 centiáků. A proto to vždycky natáčím tu cestu, vole. By byly takovýhle kreténi vidět, vole. Tady to škarpa, vole. Vydrbaná, vole. Že by to byla další bouračka. Nebo že by to nějaký debil jako píča a vlítnul do banditu. Tak tady kdyby tam jel, tak by ještě i vyjel možná. Když by nezajel až do toho úplně... No. Stejně musíme koupit kameru prostě sem do auta. Já to nemůžu každou cestu natáčet mobilem, vole. Jasně, pak tady počítače s mobilou to vymažeš. A když mi bude někdo volat třeba, vole, nebo něco. No víc, ty jsi nikdy neviděl asi video točený mým mobilem, bo víš, že natáčí úplně na kokot, vole. Má úplně nulovou kvalitu, vole. Tam ani nejde okolo, dobře hlavně u toho, aby bylo vidět, co se děje. No to jo, ale musí být vidět SPZčka. A když nějaký čurák, vole, vlítne přímo před auto, a tady na tom mobilu to neuvidíš, vole. Proč myslíš, že jsem o té Audi neříkal SPZku, vole? Aby to bylo slyšet, když to budou posílat třeba policajtům, vole. Nějaký takovýhle debily, vole. Takže ono tam bude slyšet to, co právě říkáš. Co? Takže tam bude slyšet to, co právě teď říkáš. No a co? Mě to uprdele. A všichni ví, vole, že já jsem prostě na takovýhle debily, vole, prostě takový, že to pošlo policajtům. Dostanou pokutu takovýhle kreténní, vole, co neumí jezdit. Je to plně uprdele, vole. Prostě má se tu jezdit 90, tak se to bude jezdit 90, vole. Ale mě se má říct, že tam, kde se má, vole, neříkě, vole, předjede ty, vole, zatáčce auto, vole, pak bude brzdit jako čurák, vole, protože pojede a ježišmarja nahoru, ty, vole, za zatáčkou kamion, vole. A bude brzdit ty očima, vole. Když se chce zabít, tak ať se zabije. To naplně jde v lese, vole, do stromu, kde pojede sám, vole. Ale neohrožuje někoho jinýho, vole.